Tak, dobré ráno. V té dnešní přednášce bychom si spolu měli povídat o vlivu různých chemických látek na chování člověka, což je velmi obecný název, za kterým se skrývají velmi konkrétní účinky velmi konkrétních látek. A tahle ta přednáška navazuje na přednášky, které jsme měli spolu loni, na celý ten mini blok, který jsme měli o neurochemii a o signalizaci v nervovém systému. Já možná trošku rozsvítím. A smyslem té dnešní přednášky je v tom letošním kurzu, nebo v tom kurzu, ve kterém se teď, který se zabývá neurofyziologií, neuroanatomií, fungování nervového systému, tak v podstatě vzít ty věci, které jsme probírali loni, a chápu, že už jsou třeba daleko někde schované pod různými jinými vrstvami, vytáhnout je třeba trošku na světlo, něco si lehce zopakovat, ale zároveň dát signalizaci v nervovém systému a neurobiochemii do vlastně nového trochu kontextu, a to jednak tím, že se budeme bavit o trochu jiných látkách, než jsme se o nich bavili loni, ale zároveň využijeme to, že už o fungování centrálního nervového systému, o jeho anatomii, o jeho fyziologii, o různých neurotransmiterových okruzích a systémech víte mnohem víc, takže některé věci budou třeba už o něco jednodušší, uvidíme, jak to půjde. A já jsem si tu přednášku strukturoval tak, že na začátku vám řeknu něco o psychofarmacích a jak různé skupiny psychofarmak zasahují, nebo do kterých neurotransmiterových systémů zasahují. My už jsme to trošku naťukli loni, kde jsme se bavili o dvou skupinách léčiv, psychofarmak, které nějakým způsobem zasahují do neurotransmiterů. Vzpomene si někdo, o jakých léčivech jsme se bavili? Inhibitory monoaminoxidázy, a ty patří do skupiny jakých psychofarmak, co léčí? Antidepresiva, super, čili bavili jsme se o antidepresivech, což si řekneme ještě něco k ním dneska. A ta druhá skupina, kterou jsme zmínili, zase vím, že to je už strašlivě dávno, ale třeba si někdo vzpomene. Probírali jsme anestetika, určitě, která bych asi úplně nepovažoval za psychofarmaka, byť samozřejmě to je úplně arbitrární rozdělení, protože samozřejmě působí na fungování centrálního nervového systému. Bavili jsme se ještě o antipsychoticích. Takže já to dneska rychle shrnu, tady tyhle ty dvě skupiny, pak si řekneme o některých dalších skupinách. A v té druhé části přednášky si potom povíme o látkách, které se zatím nevyužívají v medicíně, anebo nevyužívají v medicíně a využívají se takzvaně rekreačně, a budeme se teda bavit o to, čemu se občas říká drogy a jakým způsobem fungují a jaké skupiny známe. Tak, jak už jsem říkal, tak loni jsme si řekli něco o antidepresivech a něco o antipsychoticích, a už tady zaznělo, že jednou ze skupin antidepresiv, čili léků, které se používají na léčbu depresivních onemocnění, nebo onemocnění, které mají nějaké charakteristiky deprese, tak jednou z těch podskupin jsou inhibitory monoaminoxidázy. To v současné době není vůbec jako nějaká hlavní nebo významná skupina antidepresiv, ale je významná z hlediska historického, protože to byly jedny z prvních antidepresiv, které byly vyvinuty. A já vždycky tady u tohohle říkám, že je zaprvé většina psychofarmak byla vyvinutá někde mezi 40. a 60. lety 20. století. Od té doby se, neříkám, že se nic nezměnilo, ale ty hlavní skupiny byly vyvinuty tehdy. A většina jich byla vyvinutá vlastně náhodou, respektive byly vyvinuty jako něco úplně jiného. A pak si řekli, aha, tak proč to nepoužít třeba na léčbu tady těch tehdy ve 40. 50. letech to klinické zkoušení, pravidla klinických zkoušení a etická pravidla byly poněkud volnější, takže prostě zkoušeli různé věci, a když to zabralo, tak řekli, aha, to jsou antidepresiva. Takže takhle vznikly taky inhibitory monoaminoxidázy. A co budou způsobovat inhibitory monoaminoxidázy, když je podáme pacientům, pacientkám? Myslím na úrovni biochemické, řekněme. Tak ty monoaminy, tak třeba ten dopamin nebo oxytocin, tak zůstanou v té postsynaptické štěrbině delší dobu, můžou tam déle působit, tudíž se dostane vlastně, že ten vzruch bude větší a potom ta deprese.
Dobře, tak tady zazněly dvě důležité věci. První je, že se to týká nějakých monoamínů, ono je to konec konců už v tom názvu. A co teda všechno považujeme za monoamíny? Serotonin. Adrenalin, respektive v centrálním nervovém systému to bude mnohem víc. Noradrenalin, přesně tak. A dopamin. Jo, takže tyhle tři neurotransmitery, dopamin, noradrenalin, potažmo adrenalin, ale je to převážně noradrenalin v centrálním nervovém systému, a serotonin jsou monoamíny a jsou metabolizovány monoaminoxidázami, protože není jenom jedna monoaminoxidáza. A tak to je jedna věc. A druhá část je, tady kolegyně říkala, že když zablokujeme monoaminoxidázu, tak ty monoamíny déle zůstávají v synaptické štěrbině. Napadá k tomu někoho něco? Je monoaminoxidáza nebo jsou monoaminoxidázy zodpovědné za odstraňování monoamínů ze synaptické štěrbiny? Pardon, když mluvíte, jenom zvedněte lehce ruku, protože já to nedokážu úplně lokalizovat. Ano? Je to pravda, oni ho metabolizují, inaktivují ho, nebo je, ty monoamíny, ale kde tohle probíhá? Tam směřuje moje otázka. Přesně tak, probíhá to po reuptakeu, čili probíhá to v presynaptickém neuronu, jo, převážně, nebo téměř výhradně. A proto to, co ty inhibitory monoaminoxidázy udělají, je, že ve výsledku sice zvýší množství monoamínů a tu monoaminergní neurotransmisy, ale není to úplně tak, že by přímo zvýšili množství těch monoamínů v synapsi, v synaptické štěrbině, protože tam ta monoaminoxidáza nebo respektive monoaminoxidázy nepůsobí. Takže je to nějaký trošičku složitější proces. Nevýhodou inhibitoru monoaminoxidázy, a to je taky jeden z důvodů, proč se dneska už zase tolik nepoužívají, nebo používají se spíš výjimečně při léčbě deprese a podobných onemocnění, je, že monoaminoxidázy se nevyskytují pouze v centrálním nervovém systému, ale vyskytují se taky v periferii, například a zejména v trávicím traktu, a to jak ve střevě, tak v játrech. A tam je smyslem těch monoaminoxidáz rozložit, aby byly neúčinné, rozložit monoamíny, které přichází ze střeva, kde je produkují bakterie, kde produkuje střevní mikrobiom a produkuje ve velikých množstvích, v obrovských množstvích. A proto se naše tělo vyvinulo tak, aby ten zažívací trakt vlastně všechny tady tyhle ty monoamíny rozložil. Nejsou to jenom ty monoamíny, které jsme se řekli, jsou to často nějaké deriváty, které jsou jim podobné, ale měly by účinky v centrálním nervovém systému a tam teda dojde k jejich rozložení. Vy, když samozřejmě podáte inhibitory monoaminoxidáz, tak oni inhibují i ty monoaminoxidázy v trávicím traktu a může to vést k nepříjemným, nežádoucím účinkům, když dojde k nadprodukci těch monoamínů nebo když někdo sní jídlo, které obsahuje velké množství prekurzorů monoamínů a dojde teda k zaplavení toho organismu těmi falešnými neurotransmitery a může to vést k celkem nepříjemným vedlejším účinkům. Proto taky u pacientů, kterým podáváme inhibitory monoaminoxidáz, to je opravdu malá skupinka, tak je potřeba se vyvarovat některých jídel, jako jsou třeba zralé sýry nebo některá červená vína, která obsahují velké množství prekurzorů těch monoamínů, ze kterých si pak ty bakterie ty monoamíny vytvoří. Ještě jednou, pardon. Výborně. Ty monoamíny, které jsme se tady řekli, to znamená ty, které jsou opravdu neurotransmitery, tak ty nepřechází přes hematoencefalickou bariéru, ale působí v periferii. Jo? Takže působí na krevní tlak a další věci. Jo? A tam jsou právě ty nežádoucí účinky, které jsou ty nejvýznamnější. Existují také bakteriemi produkované monoamíny nebo jako příbuzné látky, které by dokázaly přejít přes hematoencefalickou bariéru, udělat tam nějaké jako problémy, ale konkrétně u podávání monoamínů jsou to spíš ty periferní účinky, které jsou ten problém. Ano. Uh,
To je dobrá otázka. Já rozumím, co myslíte. Asi pravděpodobně jo. Otázka je, jak moc významně, protože samozřejmě, i když to podáte intravenózně, tak se to do toho zažívacího traktu i do těch jater dostane. Jo? Asi tam nebude ta první obrovská dávka, která to zablokuje, to máte pravdu, ale myslím si, že takové podávání nevžilo se. Taky proto, že máme jiná už antidepresiva, která prostě tyhle nežádoucí účinky nemají. Intratekálně. Jistě, to je samozřejmě možnost, ale asi si dovedete představit, že při léčbě nějaké mírné nebo středně těžké deprese asi nebudete každý den chodit na intratekální injekci. Není to úplně praktický způsob podávání léku. Ano. Ne. Neprobíhá, probíhá primárně v presynaptickém neuronu. V astrocitu, tam jsme se bavili, já vím, že už je to dávno, ale tam jsme se bavili zejména o metabolismu glutamátu a GABA. Ta probíhá převážně v astrocitu. Ta degradace, reuptake a repackaging monoamínu probíhá převážně v presynaptickém neuronu. Neříkám, že v astrocitu se neděje vůbec nic, ale není to ta primární cesta. Tak, to jsou inhibitory monoaminoxidázy, které, jak říkám, jsou naprosto minoritně používané antidepresiva. Ta hlavní skupina antidepresiv, která jsou používána, jsou inhibitory zpětného vychytávání monoamínů. Říkám to schválně takhle široce, protože ta antidepresiva, která dneska jsou používána, tak zasahují v různých poměrech a s různou specifitou do zpětného vychytávání monoamínů, a to teda noradrenalínu, serotoninu, do jisté míry dopamínu, byť to je ten úplně nejméně zajímavý monoamín neurotransmitter pro léčbu deprese, ten bude zajímavý u jiných typů látek. A ta antidepresiva, jak se postupně vyvíjela, tak se teprve vlastně zjišťovalo, co dělají. To znamená, nejdřív byly vyvinuty ty inhibitory zpětného vychytávání a teprve o několik dekád později se zjistilo, že jsou to inhibitory zpětného vychytávání, čili používali se dlouho pro léčbu a mnohem později se zjistilo, co vlastně dělají. Ta nejstarší léčiva tady v této skupině se jmenují takzvaná tricyklická antidepresiva. Jmenují se tak proto, že obsahují tři cykly v sobě, chemicky teda, čili tricyklika, která jsou dneska ještě pořád používána, byť jsou relativně menší částí tady této skupiny inhibitorů zpětného vychytávání. V konci 80. let, začátku 90. let 20. století se dostala na trh obrovská skupina, která je dneska pořád dominantní skupinou antidepresiv, což jsou selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu, neboli SSRI, Selective Serotonin Reuptake Inhibitors. To znamená, zatímco ta tricyklika byla, řekněme, relativně neselektivní a inhibovala reuptake určitě serotoninu, určitě noradrenalinu a v menší míře ještě dělali různé jiné věci, tak ta SSRI, ta antidepresiva, specificky inhibovala jenom zpětné vychytávání, nebo inhibují jenom zpětné vychytávání serotoninu. Tam byl nějaký dotaz? Jsou to dvě různé skupiny látek, ale obě dvě patří do antidepresiv, které působí přes inhibici zpětného vychytávání monoamínu. Jo? Takže tricyklika, starší, velmi účinná, dodnes používaná, SSRI, dneska největší skupina, velmi používaná a inhibují specificky jenom to zpětné vychytávání serotoninu. Od těch SSRI, protože mají nějaké obrovské výhody a nějaké trošku nevýhody, ty obrovské výhody jsou, že jsou velmi málo toxické, čili při předávkování těmi SSRI nehrozí nějaké jako zásadní smrtelné komplikace, což nelze říct o těch tricyklik, které mají naopak velmi při předávkování jako velmi špatné dopady, zejména na srdeční činnost a prostě špatně se léčí. Takže SSRI mnohem bezpečnější a to byl jejich jako hlavní selling point. Ale SSRI sami o sobě mají spoustu nežádoucích účinků, dneska jich existují desítky, mají různě vyladěné ty žádoucí a nežádoucí účinky a dneska už se objevují i různé kombinační zase léčiva, která se jmenují SNRI třeba. To znamená, jsou to inhibitory zpětného vychytávání serotoninu a noradrenalínu, takže se trošku vracíme zpátky k těm původním.
Poslední věc, kterou řeknu k antidepresivům, je, že na základě objevení mechanismu účinku tady těchto antidepresiv, a to jak inhibitorů monoaminoxidázy, tak těch inhibitorů zpětného vychytávání, se vytvořily teorie toho, jako biologické, no biologicky psychiatrické teorie toho, co teda deprese vlastně je. Protože se řeklo, aha, když léky, které inhibují zpětné vychytávání nebo inhibují metabolismus monoaminů, léčí depresi, tak tím pádem deprese asi bude způsobená tím, že máme málo monoaminů v těch synapsích, že tam je prostě menší monoaminergní přenos. Tahle ta teorie, která byla dlouhou dobu velmi vlivná a ještě dneska v populárních časopisech je vlivná a říká se, vy máte málo serotoninu, má jeden zásadní problém, a to je ten, že při podání těchto léků dojde ke zvýšení množství těch monoamínů v synapsi v podstatě okamžitě nebo během nějakých desítek minut až nějakých krátkých hodin. Ale ten antidepresivní účinek nastupuje většinou až po 14 dnech, až 3 týdnech té léčby. Čili evidentně to není jenom tak jednoduché, že jako tady je nízká neurotransmise a když ji zvýšíme, tak prostě problém zmizí. Evidentně to tak není. A dneska už ty biologické teorie deprese jsou mnohem komplexnější a zahrnují spoustu různých neurotransmitterových systémů a genovou expresi v neuronech a tak dál. A už to není tak jako jednoduché. Máte málo serotoninu, dáme vám SSRI a bude vám dobře. Tak, to bylo ale tím světem antidepresiva. Strávili jsme s ním trošku víc času, než jsem si myslel, protože už jsme to trochu pobírali loni. A teďka velmi krátce k antipsychotikům, což jsou tady léčiva, která se používají zase velmi široce vzato pro onemocnění s charakterem psychózy, psychotickými onemocněními nebo s psychotickými příznaky, těmi typickými psychotickými příznaky, nebo takhle, psychotické příznaky se rozdělují do dvou skupin, a to pozitivní a negativní. Omlouvám se, že tohle je jako sražení několika přednášek o psychóze do asi 3 minut, jo? Ale uslyšíte samozřejmě ve vyšších ročnících o nich víc a víc. Ty pozitivní příznaky neznamená, že jsou pozitivní ve smyslu, že je super je mít, ale že je to jakoby něco navíc oproti normě. Typicky jsou to halucinace a bludy, jo? Čili lidi, kteří nemají psychózu, nemají halucinace, nemají bludy, doufejme, a tam, kde se objeví, tak je to jakoby něco navíc, proto se jim říká pozitivní příznaky. A pak jsou tam negativní příznaky, kde je to naopak něco namíň, kde něco z normy mizí nebo je oslabeno. A to je zejména oslabení kognitivních funkcí a sociálního fungování, čili nějaké schopnosti fungovat mezi lidmi. Jo? Zase omlouvám se, je to strašný zjednodušení, ale jenom abyste si udělali nějaký jako obrázek. Klasická antipsychotika, která pořád jsou používána v některých případech a s velkou výhodou, působí převážně přes dopaminergní systém a jsou to ta nejčistší antipsychotika, jsou antagonisté na D2 receptorech. Takže tohle byly antidepresiva, antipsychotika, D2 antagonisté. My jsme si říkali loni a předpokládám, že jste si to říkali letos, že existuje v centrálním nervovém systému v mozku několik dopaminergních okruhů, který každý má nějaké svoje specifické funkce. Vzpomene si někdo na nějaký takovýhle okruh, dráhu dopaminergní? Nigrostriatální, jasně, velmi důležitý pro regulaci pohybu. Mezokortikální, mezolimbický, supermezolimbický je systém odměny, jo, velmi důležitý, budeme se o něm bavit zejména v té druhé části přednášky. A ten mezokortikální systém je jedním z těch, který je považován za důležitý a za vlivný právě u vývoje některých psychotických onemocnění a jeho ovlivnění skrze tady ty D2 antagonisty je podstatou účinku antipsychotických nebo velké části antipsychotických léčiv. To, co je důležité říct, je, že ta čistá dopaminergní antagonisté působí velmi dobře proti těm pozitivním příznakům. To znamená, že snižují množství halucinací nebo intenzitu halucinací, můžou oslabit fungování těch bludných myšlenek. Jo, blud je nějaká jako víra v něco, co prostě není, co není v realitě.
ale to, co je důležité, jo, to má let's grow, jo, jako že věří něco, co není pravda, ale u té psychózy je důležité to, že to má velice zásadní dopady na jejich život, na jejich prožívání, na emoční prožívání a tak dále. Takže to není jenom jako, že myslím si, že existuje ďábel, ale ďábel ke mně mluví, ovlivňuje můj život, prostě dělá mi doslova se života peklo, jo, což teda nebyla zamýšlená slovní hříčka, ale je to tak. Tak jenom abychom věděli, že blud není jenom jako chybná víra, protože, jak říkám, to máme asi všichni v nějaké situaci. Znovu na základě toho, že se objevila teda léčiva, původně vyvíjená pro úplně jiným jako účelem, která zabírala na ty psychózy, byť, jak jsem říkal, spíš na ty pozitivní příznaky, nežli na ty negativní příznaky. Ty jsou mnohem větší problém a léčí se mnohem hůř. Jo? Někdy se nedají úplně dobře léčit. Tak se vyvinuly teorie, které říkaly, aha, takže psychózy jsou celé kolem, jsou nějakým způsobem poruchou dopaminergních systémů, protože je můžeme léčit antidopaminergními léčivy. A vlastně v průběhu ve druhé polovině 20. století tou nejvlivnější teorií, která byla dopaminergní teorie psychózy, která ale podobně jako ta monoaminergní nebo serotonergní teorie deprese, má svoje jako velké díry a nedokonalosti, jo, nebo nekonzistentnosti. Jednou z těch částí té nekonzistence je, že existují vysoce účinná antipsychotika, která vůbec nepůsobí na dopaminergní systém. Jo? Vůbec se nevážou na dopaminergní receptory a přitom jsou jako extrémně efektivní, v něčem v určitých směrech i efektivnější než ty D2 antagonisté. Takže zase dneska mohli bychom mít celou přednášku o tom, jak se vyvíjely teorie psychózy na základě toho, jak se vyvíjely nové látky, které napodobovaly psychózu nebo léčily psychózu. Na to nemáme úplně čas, ale pokud vás to zajímá, tak je to super čtení. Ale v dnešní době už máme zase mnohem komplexnější teorie toho, co se děje u psychotických onemocnění. Nemyslím si, že úplně máme tu definitivní teorii, která by dokázala popsat úplně všechno, ale už to zdaleka není jenom o dopamínu, byť pořád ty nejpoužívanější léčiva zasahují aspoň částečně do dopaminergní neurotransmise. Tak, bylo opravdu letem světem o antipsychoticích. Řeknu vám ještě o třech skupinách, řekněme psychofarmak nebo neurofarmak, tam bude trošku překryv a pak se dostaneme do té části o těch jiných druzích léků, řekněme takhle. Další skupina, která je obrovská, kterou bychom mohli zařadit klinicky nebo farmakologicky pod sedativa, hypnotika až celková anestetika, čili je to spektrum látek, kde v podstatě v závislosti na dávce můžeme vyvolat tyhle ty různé efekty. To znamená, na začátku to může být snížení úzkosti, čili bychom jim říkali anxiolytika, při vyšší dávce bychom jim říkali sedativa, protože člověka úplně sklidní, při ještě vyšší dávce bychom jim říkali hypnotika, protože člověka uspí, a při ještě větší dávce bychom jim říkali centrální anestetika, celková anestetika, protože člověka uspí tak, že nevnímá žádné podněty a můžeme na něm třeba operovat. Tyhle ty všechny látky, které jsem teď zmínil, mají společný mechanismus účinku a to je agonismus na GABA receptorech. A to zejména, takže já budu psát sedativa, ale berme, že to je celé to spektrum látek. A jsou to tady agonisté na GABA receptorech a to zejména na GABA A receptorech. Vzpomene si někdo něco o GABA A receptorech? Trošičku víc nahlas? Teď jsem neslyšel to první slovo. Jsou nebo nejsou? Říkám, jestli to nejsou metabotropní receptory. Aha, OK. Takže dotaz je, nejsou to metabotropní receptory? Nejsou. Jsou to ionotropní receptory. Výborně. Jsou to receptory, které vlastně otevřou chloridový kanál. A ten vtok chloridů dovnitř do buňky způsobí hyperpolarizaci a tím inhibici. Čili jsou to inhibiční receptory a působí, tady v tomhle případě jsou to teda ionotropní.
Máme ještě taky GABA-B receptory, které jsou metabotropní, ale ty do těch nezasahujeme pomocí těch druhů léků. Tak, asi nejznámější, nejširší a pořád do jisté míry nejpoužívanější skupinou léků, které patří mezi GABA-A agonisty, patří benzodiazepín. Benzodiazepíny, což je chemický název, je obrovská skupina léků, které jsou odvozeny od stejného chemické kostry. Patří jich tam obrovská spousta a ty se všechny používají právě tady v tom celém spektru od těch anxiolytik přes sedativa až po celková anestetika. Nepochybně jste o nějakých benzodiazepínech slyšeli nebo jste je v nějaké situaci dostali před operací, při nějakém výkonu nebo z jiných důvodů. Patří tam ten klasický diazepam, alprazolam, spousta různých léků. Samozřejmě o benzodiazepínech by taky mohl mluvit v té druhé části přednášky, protože je to v současné době jedna z docela dosti jako zneužívaných nebo rekreačně využívaných skupin látek. Zase možná jste o tom slyšeli, v určité části popkultury je to docela jako významná skupina. Co se týče jejich použití v psychofarmakologii, v jednu chvíli před řekněme 20-30 lety, to byla skupina, která přišla na trh jako bezpečnější náhrada barbiturátů, se kterými dneska už se v podstatě nesetkáte. Setkali jste se s nimi při pokusech na fyziologii, kde jste dávali tiopental asi nebo nějaký jiný barbiturát, ale dneska už barbituráty se běžně nepoužívají. Takže to byla taková jako bezpečnější náhrada barbiturátů. Dneska ale zase už víme, že benzodiazepíny mají veliký potenciál k rozvoji závislosti a jsou to látky, které by se měly používat s extrémní opatrností, zejména u starších lidí, ale nejenom u starších lidí, protože jsou to látky, které opravdu, zejména ten jejich jako závislostní potenciál je opravdu jako velikánský a lidí, kteří jsou závislí na benzodiazepínech, je obrovské množství. Jo? I u nás, ale samozřejmě taky v zahraničí. Takže benzodiazepíny všechny působí jako agonisté na GABA-A receptoru. Ten GABA-A receptor, pro ty z vás, kdo byste chtěli dělat nějakou jako psychoneurofarmakologii nebo se zabývat tímhletím směrem, je fascinující receptor, protože většina těch látek, většina těch léků, které máme, barbituráty, benzodiazepíny, celková anestetika a tak podobně, se váží každá na nějaký jiný místo v tom receptoru. V podstatě žádná z těch látek, pokud vím, tak se neváže na to místo, kam se váže GABA. Jo, nevážou se jakoby na to, nekompetují s GABou, jsou to všechno alosteričtí aktivátoři toho benzodiazepy, respektive toho GABA-A receptoru. A je to docela zajímavá jako farmakologická věc, ten GABA-A receptor. Ano. Okay. Samozřejmě s alkoholem se ty ten jejich účinek se potenciuje. Takže je to něco, co může být potenciálně jako rizikové. Jo? Čili zejména v mimo nemocniční péči bych s tím byl jako velmi opatrný. Je tam prostě potenciace toho účinku, která může být i nebezpečná. Ano. Ano. Dobře. Tak, já myslím, že benzodiazepíny budou fungovat jako docela hezký můstek k té druhé části přednášky. A když budeme mít ještě na konci čas, což většinou nebývá, ale kdyby byl, tak vám ještě můžu říct něco potom o lécích, které používáme na léčbu Parkinsonovy choroby a Alzheimerovy choroby, ale myslím si, že to je něco, co vlastně jako není až tak jako obsáhlé, aby to vyžadovalo nějaké vysvětlování, tak se když tak na to můžete podívat sami. Ale uvidíme, jak bude čas. Ale teď bych se chtěl pustit do těch látek, které se používají, tedy, jak říkám, z větší části nebo zatím mimo medicínu, nebo většina z nich mimo medicínu a používají se pro rekreační účely nebo pro účely samoléčby,
což je taková věc, která samozřejmě taky se stává. A budeme se tady bavit o tom, to, čemu se říká drogy. Byť původně slovo droga byl výraz pro usušenou část nějaké rostliny, čili je to výraz z fytofarmakologie, takže je otázka, jako jestli ho aplikovat na ty látky, které, jak uvidíte, tak jsou z největší části syntetické, ale pořád se jim takhle říká. A já budu teda procházet ty skupiny látek podle jejich účinků, podle toho, jako řekněme, proč se berou. A budu vám říkat o tom, jaké jsou mechanismy účinku, nebo co je zatím. A samozřejmě se když tak ptejte, když vás bude k tomu něco zajímat. První skupinou, která je veliká a řekněme hodně používaná, jsou stimulanty. Stimulanty ve smyslu psychostimulanty, jsou to tedy látky, které nějakým způsobem dodávají pocit větší energie, větší jako probuzenosti, já vím, že to není úplně český slovo, ale nevím úplně, jak se tomu říká česky, prostě máte pocit, že prostě můžete dlouho vydržet dělat nějaké aktivity a tak pro mě. Asi všichni rozumíte, co znamenají stimulanty. Chemicky vzato těch stimulantů existuje spousta různých skupin látek, ale dalo by se říct, že se jako velká část z nich klastruje kolem jedné chemické struktury a ta chemická struktura, kolem které se nějakým způsobem klastrují, jsou nějaké fenyletylamíny. Fenyletylamín, jo. Když se podíváte na tu strukturu, tak vám by měla něco připomínat. Ale ne všechny monoamíny, že? Takže třeba dopamín určitě. A když se bavíme o monoamínech a dopamínu, tak to, tam ještě by je nějaká skupina, do které dopamín patří. Super. Takže by vám to nějakým způsobem připomínalo katecholamíny, až na to, že tady nevisí ty OH skupiny. Jo? Takže je to prostě nějaká jako takováhle základní struktura. Já začínám od téhleté struktury, byť řekněme historicky nejdéle používané stimulanty patří do jiných chemických skupin, protože jsou izolovány z rostlin, ale mně přijde docela instruktivní začít od téhle, protože se tím dostaneme patrně k těm nejpoužívanějším stimulantům. Tahle ta struktura, tahle ta kostra, vychází zřejmě, jako zase historicky a synteticky a tak dále, vychází z molekuly efedrínu, o kterém jste možná slyšeli. Je to přírodní látka z jednoho druhu pryšce, která byla používána zejména v čínské medicíně dlouho pro léčbu astmatu. A tak se zřejmě dostala i do Evropy. A efedrín se dlouho, řekněme, na konci 19. století, na začátku 20. století používal právě pro léčbu astmatu, astmatických záchvatů. Já vám ho nakreslím, ale není to proto, abyste to znali, ale jenom abyste si dokázali představit, jak se pak odvodila ty ostatní struktury z toho. Efedrín vypadá takhle. A na začátku 20. století se v mnoha různých farmaceutických firmách snažili syntetizovat různé podobné deriváty, které by měly podobný účinek jako efedrín, protože samozřejmě získávat efedrín z toho pryšce je trošku jako problematická věc. Takže prostě začali syntetizovat různé podobné látky. No a tou látkou, která nebo jednou z těch látek, která byla nasyntetizována, je tahleta látka, která se jmenuje metamfetamín.
známý i v té době, nebo v těch 20. letech, kdy byl nasyntetizován, známý pod firemním názvem Pervitin. Čili to bylo prodáváno v lékárnách pod názvem Pervitin. A jeho vlastně blízký souputník, čili tohle je metamfetamín ve smyslu N-metylamfetamín. A jeho blízký souputník amfetamín. Tyhle látky teda byly nasyntetizovány jako náhrada efedrínu a samozřejmě velmi rychle se zjistilo, že mají velice silné stimulační účinky, mnohem silnější než samotný efedrín, který teda je má taky, ale mají mnohem silnější než efedrín a začaly být v té době používány pro mnoho různých aplikací, včetně třeba léčby deprese. A uvidíme, jestli to, co jsme si předtím řekli o těch antidepresivech, pak jako udělá nějaký oblouk po té, co vám řeknu, jak tyhle věci fungují, aby se vám to třeba nějakým novým způsobem spojilo dohromady. Takže amfetamíny je používány pro spoustu různých věcí. Asi jste všichni slyšeli, že pak třeba metamfetamín byl používán za druhé světové války jako stimulant pro vojáky v německé armádě, ale pravděpodobně takovéhle různé jiné stimulanty byly i v různých jiných armádách a zřejmě se to děje dodnes, že jsou používány pro určité účely, kdy prostě dodávají ten pocit energie a schopnost jako jít dál a tak dál. Slyšel o tom někdo použití pervitinu z druhé světové války? Jo, myslím, že to je docela známá věc. Tak, uvidíme, že od toho amfetamínového jádra jsou pak ještě nějaké odvozené další nezajímavé látky, ale pojďme se teďka bavit o amfetamínu a metamfetamínu. Mimochodem, já jsem říkal, že tohle jsou látky, které nejsou používány v medicíně. Amfetamín je používán v medicíně. Věděl by někdo k čemu? Přesně tak, používá se na léčbu ADHD. Takže to je opravdu jako léčivo. Jo? Metamfetamín není používán jako léčivo a je opravdu spíš jako používán rekreačně, byť teda tady je fakt otázka, jak moc rekreace to je s tím pervitinem. Jak fungují? Ano. Skvělá otázka, na kterou nemám jednoduchou odpověď. Jednoduchá odpověď je, nevíme přesně, funguje to a to uslyšíte v medicíně často. Funguje to, tak to používáme, ale nevíme úplně přesně, jak to funguje. Jo? Amfetamin není jediný stimulant, který se používá, metylfenidát je další, ritalin je další stimulant, který se používá s lehce odlišným mechanismem účinku. Funguje to a není úplně jasné, jak. Jak fungují amfetamíny? Tady je velký, uslyšíte dnes jako velký update tady téhle přednášky, protože jsou nějaké nové mechanismy, o kterých jsem dříve nevěděl. Ten klasický mechanismus, který najdete ve starých verzích téhle přednášky a který říkám vždycky je, že amfetamíny blokují přenašeče pro monoamíny. Ale pozor, ten přenašeč, který vždycky jsme si jako říkali a je pořád důležitý, je přenašeč, který se jmenuje VMAT, respektive VMAT2, což znamená vezikulární monoamínový transportér. To je totiž transportér, který je ve stěně těch neurotransmiterových monoamínových vezikulů, které jsou připraveny v synapsi, v presynaptickém neuronu. A my samozřejmě ten neurotransmiter nejdřív musíme do těch synaptických vezikulů napumpovat. A tohle je ten transportér VMAT2, který je pumpuje do těch vezikulů. Amfetamíny tenhle ten transportér inhibují a způsobují teda to, že více neurotransmiterů zůstává v cytoplazmě. To samozřejmě ten vezikl není tak velikánský, jo, ale jenom abychom věděli, kde jsme. Takže více neurotransmiterů zůstává rozpuštěného v cytoplazmě a to, co se potom děje, a to je ta druhá část toho mechanismu účinku amfetamínu, je, že ty volné molekuly neurotransmiterů, v tomto případě monoamínů, pronikají nekontrolovaně do synaptické štěrbiny, aniž by vlastně byl potřeba nějaký stimul, takže oni jako utíkají ven do synaptické štěrbiny
A tím pádem se tam vlastně způsobuje přenos neurotransmise, i když vlastně jako nepřichází žádný signál zvenku. Tady tenhle ten průnik skrze tu presynaptickou membránu, dlouho se myslelo, že to je nějaké jako, že to teče nějak nespecificky. Dneska se ví, že v podstatě tady tohleto, ten nekontrolovaný průnik, je z největší části mediován těmi reuptake pumpami. To znamená, ty pumpy, které normálně dělají reuptake ze synaptické štěrbiny zpátky do presynaptického neuronu, tak tady se otočí jejich běh a skrze ně vlastně nekontrolovaně utíkají ty neurotransmitery, ty monamíny do synaptické štěrbiny. Jo, čili tohle jsou reuptake transportéry, které se otočí a začnou fungovat z druhé strany. Je to sekundárně aktivní proces, ale jako ano, je to sekundárně aktivní proces, ale tady se prostě zvýší koncentrace těch neurotransmiterů, to je jedna věc, čili tady je vysoká koncentrace, ale ta druhá věc je, a k tomu se dostávám k tomu jako updateu, že druhá část účinku amfetaminů je právě uvnitř těch transportérů, kde oni jednak jsou schopni je zablokovat jejich funkci, a druhá jsou schopni je pozměnit tak, aby právě umožňovali těm neurotransmiterům, aby utíkali vlastně ven zpátky. Čili první část účinku je na VMAT a zvýšení volné koncentrace neurotransmiterů v té cytoplazmě toho synaptického, presynaptického neuronu. Ale druhá věc je vlastně blokáda zpětného vychytávání na těch transportérech a umožnění tady tohohle zpětného jako toku dovnitř do synapse. Co způsobí tady tahle věc? No způsobí to samozřejmě velké množství, no větší množství těch neurotransmiterů, monoamínů v tomto případě, na synaptických štěrbinách a vlastně neurotransmise tam, kde by ta neurotransmise normálně nebyla. Protože se bavíme o monoamínech, tak znova si jenom řekněme, co jsou ty monoamíny? Dopamin, serotonin a noradrenalin, respektive noradrenalin. Ten má každý svůj transportér na té presyneptické membráně. Ten serotoninový se jmenuje SERT. Ten dopaminergní se jmenuje DAT. A ten noradrenergní se jmenuje NAT. Ale někde ho taky najdete jako NET, protože ve Spojených státech se noradrenalinu říká norepinefrín, takže to najdete někde jako taky NET. Jenom kdybyste to hledali, tak aby vás to nezmátlo, že se to říká oběma. Tak, amfetamíny jsou schopny z velké části, nebo většina, takhle. Když se bavíme o amfetamínu a metamfetamínu, tak jejich hlavní účinek je přes ten dopamínový transportér a ten noradrenergní transportér. Nepůsobí prakticky vůbec na ten serotoninový, i když za chvilku uvidíme amfetamín, který působí na ten serotoninový, jo. Myslím druh amfetamínu, derivát amfetamínu. Ale amfetamín a metamfetamín působí převážně tady na tyhle dva transportéry. To znamená, že zvyšují množství dopamínu a množství noradrenalínu v těch příslušných synapsích. To má stimulační účinky a má to zároveň účinky na přes ten dopaminový transportér. To má taky účinky na ten systém odměny. A vytváří to teda nějaký jako příjemný stimul, jo, by se dalo říct. To je to, co je funkce systému odměny, je nás odměňovat za něco. Takže je to ten pocit jako odměny, i když to tak zní trošku zvláštně, tomu tak říkat. A samozřejmě to vytváří nějaký potenciál pro vznik závislosti, protože prostě je to příjemná věc, kterou lidi třeba chtějí dělat dál. Závislost jako taková by si zasloužila celou jednu velikánskou přednášku, protože často, zejména v minulosti, se brala jako velmi biologický mechanismus. Řeklo se, aha, zvyšuje to dopamín, systém odměny, tím pádem prostě všichni spadnou, jako jakmile si to dají, všichni spadnou do závislosti. Tohle vycházelo ze studií na zvířatech, kde prostě myši nebo krysy nebo tak jako, když jim dáte možnost vlastně konzumovat tyhle látky, tak oni je konzumují v podstatě, přestanou jíst, přestanou dělat cokoliv dalšího až jako k smrti.
Ale pak se ukázalo, aniž bych zacházel do detailů, že tohle není příliš dobrý model toho, jak fungují lidé. Jo? Že prostě laboratorní potkan, který žije v naprosto deprivovaném prostředí, kde prostě jako fakt nemá co by dělal, není to jeho přirozený prostředí, tak samozřejmě reaguje trochu jinak než člověk, který v přirozeném prostředí žije. A jelikož nemáme čas na tu celou přednášku o závislosti, tak jenom řeknu, že ty dnešní moderní přístupy k závislosti jsou o něco méně biologické, čímž neříkám, že tam ta biologie nehraje nějakou roli, ale berou v úvahu zejména sociální a socioekonomické aspekty toho. To znamená, není pravda, že člověk padá do závislosti jako čistě jenom účinkem té látky, ale zejména tím, jak je strukturováno jeho prostředí, jestli má sociální vazby, jak je na tom socioekonomicky, když to řeknu přeneseně, tak jako, jakou má nějakou jako budoucnost, jo, jakou má vizi v životě. Jo? To znamená, závislost je z velké části socioekonomický problém, kde samozřejmě je nějaká ta biologická složka, ale prostě je potřeba se na to dívat trošku komplexně. Ano. Jo. Skvělá otázka, na která jednoduchá odpověď je, nevíme přesně, respektive rozdíl je tady ta metylová skupina. Proč účinky amfetamínu a metamfetamínu? Amfetamín většinou jako v té rekreační scéně, zní to hrozně takhle, se tomu říká speed, takže jako rozdíl v účincích je docela dramatický, ale nikdo úplně přesně neví proč. Ty dvě látky se chovají velmi podobně, mají velmi podobné poločasy v těle, jo, jako mají velmi podobné vazby na ty a přitom jejich jako dopad je docela dramaticky odlišný a neví se úplně přesně proč. Tak, dejme si krátkou 4minutovou přestávku a budeme pokračovat ještě s dalšími stimulanty. Tak pojďme pokračovat. Pojďme pokračovat s tou skupinou stimulantů, která je docela široká. A od toho fenyletylamínového, respektive amfetamínového základního vzorce jsou odvozeny mnohé další látky, které svými účinky fungují stimulačně. A pravděpodobně tím nejznámějším derivátem amfetamínu, kromě teda těch dvou, o kterých jsme si řekli, je metylendioxymetamfetamín. To znamená, když bychom nechali ten metamfetamínový skelet, přidali k němu takovouhle lehkou modifikaci, tak dostaneme MDMA, metylendioxymetamfetamín, což je tedy derivát amfetamínu, ale ve svých účincích, které jinak jsou velmi podobné všem těm ostatním amfetamínům, o kterých jsme si říkali, tak se liší v té selektivitě, respektive v tom, které ty transportéry rád inhibuje. Ten účinek na VMAT je velmi podobný, čili tam celkem jako není zásadní rozdíl. Ale ten významný rozdíl je v tom, že u metylendioxymetamfetamínu je menší účinek na ten dopamínový transportér. Je tam, ale je menší. Ale naopak je větší účinek na ten serotoninový transportér. No, čili jinak působení je velmi podobné jako u amfetamínu nebo metamfetamínu, ale je tam větší důraz na tu serotonergní nebo větší dopad na serotonergní neurotransmisy. To má docela jako významný vliv na to, jak potom ten účinek vypadá. Takže je tam samozřejmě stimulační, je tam ten amfetamínový účinek, ale skrze větší dopad na serotonergní neurotransmisy více MDMA ovlivňuje, řekněme, emoční prožívání a nějakou sociabilitu. Proto se také MDMA zařazuje mezi empatogeny. Protože stimuluje nebo potenciuje nějakou jako schopnost empatie, vžívání se do ostatních, prožívání s ostatními a tak podobně. To tedy je zejména asi dáno tady tímhletím jako rozdílným
rozdílnou selektivitou pro ty transportéry. Já když jsem zase říkal na začátku, že všechny tyhle látky se zatím nepoužívají v medicíně, už jsme řekli, že amfetamin se v medicíně používá. MDMA je teďka v procesu schvalování ve Spojených státech, Federal Drug Administration, už to teda běží docela jako dlouho, ale je možné, že to bude jako schválený lék pro podporu psychoterapie u posttraumatické stresové poruchy a u některých dalších poruch. MDMA sama o sobě má velmi fascinující historii, jako většina těchto látek. Byla nasyntetizována někdy v roce 1912 v rámci úplně nesouvisejících věcí. A potom v 60. a zejména v 70. letech se v podstatě dostala do širšího povědomí, byla používána právě jako podpora psychoterapie, docela jako široce byla používána ve Spojených státech, aspoň podle tehdejších reportů, jako s velmi dobrými účinky, s velmi dobrými dopady. Pak samozřejmě došlo k jejímu rozšíření v té jako rekreační scéně a k jejímu zákazu a postavení vlastně mimo jakékoliv využití na konci 70. let a od té doby MDMA, nebo záleží kde, ve Spojených státech na konci 70. let, jinde většinou v 80. letech. A od té doby MDMA není legálně použitelná, ale jak říkám, je možné, že tohle to se brzy změní. Je ta potenciál pro vznik závislosti u MDMA stejná jako u pervitinu třeba? Ne, určitě není. U MDMA jako typická závislost popisována není, jo? Čili obvykle tam jako nevzniká závislost, což jako, když bychom se na to podívali čistě biologicky, tak by mohlo být dáno tou nižší účinností na ten dopaminový transportér, jo? Ale berme to, že to je velmi reduktivní pohled. Ten zážitek na tom je natolik odlišný, že prostě tam jako se klasická závislost nepopisuje MDMA. Ano? To je politika. Celá jako válka proti drogám, Richard Nixon, je to vietnamská válka ve Vietnamu, psychedelika, budu mluvit ještě o psychedelik, fascinující historie, na kterou teď nemáme čas, ale je to zajímavé. Nevadí, nebo za chvilku, až si vzpomenete, klidně se přihlašte. Ano? Nevím, rozhodně nevím z hlavy, jo, pravděpodobně si myslím, že to bude účinkem přes dopaminergní systém bazální ganglie nebo co dalšího, ale jako vymýšlel bych si, nevím přesně, ale ano, je to zejména při nástupu toho účinku typická věc. Pravděpodobně to bude nějaká jako kontrolovaná substance, to jako nepochybně, jo, ale bude to přesunuto z toho, a teďka tam jsou jiné klasifikace na mezinárodní úrovni a jiné klasifikace ve Spojených státech, tak já mě se vždycky plete, který to je, ale teďka je to v tom seznamu, který nemá lékařské využití, to znamená, jako vlastně není možné ho jakkoliv použít a bude přeřazen do toho, nebo pokud bude schválen, tak bude přeřazen do toho, který má lékařské využití a bude to podobné jako, já nevím, opiáty, jo, nebo něco dalšího, které prostě se dají používat v medicíně, ale jsou kontrolované. Pravděpodobně, jo, nevím. Ano. Možná by byla otázka, ale tyhle, kdyby se teoreticky využívaly tyhle léky, tak nebyl by problém s odbouráváním, protože tahle ta vazba na ten kyslík, jestli si to pamatuju dobře, tak ona nemůže se z toho stát radikál? To se, nebo takhle, odbourávání MDMA z hlavy nevím, jo, obecně to problém není, protože to není tak, že by se ta MDMA podávala jakože třikrát denně tabletku, jo, ale je to opravdu v tuhle chvíli je to jako podpora psychoterapeutických sezení, kde to vlastně umožňuje třeba například u té posttraumatické stresové poruchy, to umožňuje projít si ty traumatické zážitky, aniž by byly doprovázeny extrémně negativními emočními doprovody, což je jako velice užitečná věc. Jo, takže myslím si, že odbourávání problém nebude. Musím lehce zrychlit, protože, ale ptejte se, to je super, že se ptáte. Poslední látkou, která je trochu odvozená tady od tohodle skeletu, byť možná většina z vás o ní nikdy neslyšela, ale v určitých částech světa je to velice významný stimulant, velice významně používaný. Ta látka se jmenuje katinon. A je to součást tedy
řekněme, rekreační drogy, a tady v tomto případě opravdu droga je, protože to je, jsou to listy rostliny, které se různě v literatuře najdete jako kat nebo kat, která je rekreačně používána ve velkém na Blízkém východu a myslím, že ve východní nebo severovýchodní Africe. Jsou to tady listy rostliny Cata edulis. A ten katinon je v podstatě, zase to není něco, nekreslím to proto, abyste věděli, co to je, ale je to velmi blízký příbuzný amfetamínu anebo toho efedrínu. Efedrín, tady měl OH skupinu, jo, tady je keton. Takže i svými účinky je blízký amfetamínům, má účinky pravděpodobně i na ten VMAT, i na ty transportéry, ale trochu jinak zase naladěné. Jo. Je zase významnější u toho noradrenergního a dopaminergního transportéru a ne u toho, tolik u toho serotoninního. Pokud jste někdy o katu slyšeli, o katenonu, tak tohle je, tahle ta látka patří do téhleté skupiny. Samozřejmě od toho fenyletylaminového skeletu bylo syntetizováno jako desítky mnoha různých derivátů, které dělají lecos. Já ještě potom, až se dostaneme k psychedelikům, tak řeknu ještě něco k ním. Jestli jste slyšeli jméno Alexandra Shulgina, významný chemik ve Spojených státech, který nasyntetizoval fakt jako desítky mnoha různých látek, které mají mnoho různých účinků. A jednou z těch skupin, kterou se zabývá, jsou právě tady ty fenyletylamíny. Mimochodem, to byl člověk, který potom v těch 70. letech přišel s novou syntézou MDMA a byl jedním z takových těch pionýrů širšího používání MDMA. Posledních pár věcí k stimulantům. Jedním z široce používaných stimulantů a možná nejdéle, jedním z nejdéle používaných stimulantů je kokain, který nepatří chemicky vůbec tady do téhle skupiny. Koho baví chemie, podívejte se na strukturu. Ta strukturálně je to metylester benzoyl eggoninu a ten eggonin je takový tricyklický amín. Složitá struktura, kreslit to nebudu. Ale kokain působí, byť chemicky není příbuzný, tak působí velmi podobně jako amfetamíny a jako tady tyhle ty stimulanty. Je samozřejmě odvozený z rudodřevu koka a tak dále, to asi všichni znáte. Ta zase update oproti dřívějším přednáškám, které jsem tady na tohle měl, typicky se vždycky říkalo, že kokain specificky inhibuje jenom ten dopaminergní transportér, ten dopamínový transportér. To pravděpodobně ale není pravda. Naopak dneska pomocí lepších studií se ukazuje, že kokain inhibuje všechny tři zhruba se stejnou potencí. Jo, takže typicky taková ta stará story byla, kokain jako čistý potenciátor dopamínu, tím pádem jako velký potenciál pro závislost, jo, je to prostě, hele, člověk si vezme jednu lajnu a je v tom. To za prvé není pravda a za druhé, protože existuje samozřejmě obrovská spousta plně funkčních lidí, kteří prostě nejsou jakoby, nechci říct, nejsou závislí, ale fungují úplně celkem bez problémů a berou ten kokain pravidelně, že jo, v bankovním sektoru a tak dále. Nemyslím samozřejmě u nás, ale znáte to z populární kultury, jak to asi často je. Ta zajímavá věc teda je, že to zřejmě opravdu jako není čistě dopaminergní aktivátor, ale že funguje na všechny ty transportéry zhruba se stejnou potencí. Což zase staví ten kokain i svými účinky jako do nějakého zajímavého kontextu se zbytkem těch amfetamínů a jejich derivátů. Ano? Přesně tak. Ten lokálně anestetický účinek kokainu nemá vlastně vůbec nic společného s tím centrálním účinkem. Jo, to jsou dvě věci, které prostě spolu nemají vůbec nic společného. Prostě náhodou se našly ve stejné, nebo se objevily ve stejné molekule. Jo, ale ta souvislost tam není. Ano. Ano. Přesně tak. Jo? Čili jednak blokuje ten reuptake a jednak obrací tu funkci. Ale to, co je možná dobré říct, kokain neblokuje VMAT2, takže vůbec nemá vliv na to pumpování do těch veziklů. Jo? Jenom blokuje, pardon, a teď jsem řekl, že obrací funkci. Neobrací funkci.
kokain jenom blokuje ty transportéry. Čili zablokuje reuptake, ale neobrací jejich funkci. Jo, to je důležitý rozdíl proti amfetamínu. Tak, poslední dva stimulanty, které jsou široce používány a široce známé, je kofein a nikotín. Jejich mechanismus účinku je velmi odlišný od tohodle, i když ve výsledku vedou k podobným aktivacím podobných drah. Kofein je antagonistou na adenozínových receptorech. To jsou receptory, o kterých jsme si moc neříkali. Existují, jsou to receptory pro adenozín. A on funguje jako agonista nebo parciální agonista adenozínových receptorů a v podstatě zase přes nějaké další dráhy a kaskádu způsobí aktivaci retikulární formace, aktivace těch i dopaminergních drah a tak podobně a tím ten pocit stimulace. Jo? Čili výsledek je potom podobný, ale ten mechanismus účinku je úplně odlišný. Je to antagonista na těch A receptorech, adenozínových receptorech. No a nikotín, jak všichni víte, je agonistou na nikotinových acetylcholinových receptorech, což zase se zdá, že jako nemá vůbec nic společného tady s těmi monoamínovými okruhy, jenže jak je v mozku všechno propojené se vším, tak zřejmě ten stimulační účinek, ten centrální stimulační účinek nikotínu nějak působí přes nikotinové receptory v retikulární formaci, aktivuje dopaminergní dráhy a některé další dráhy. Jo, takže zase výsledný ten centrální účinek, samozřejmě nikotin má spoustu periferních účinků, jo, ale ten centrální účinek jde přes podobné dráhy, i když ten mechanismus je úplně odlišný. Tak, ještě nějaké dotazy k stimulantům? Ano? Možná uteklo, ten kokain, on inhibuje ICT-MAT2, nebo ne? Ne. Nemá účinek na VMAT2 a neobrací funkci těch transportérů, jenom je blokuje. Jo? Já jsem zmínil před chvíličkou, že tam možná bude docela jako zajímavý oblouk mezi antidepresivy a stimulanty některými. Jo? My jsme si říkali, že antidepresiva jsou inhibitory zpětného, nebo část antidepresiv jsou inhibitory zpětného vychytávání monoamínů. Kokain je taky inhibitor zpětných vychytávání monoamínů. Neříkám, že účinek antidepresiv, tricyklický antidepresiv je stejný jako účinek kokainu, to nepochybně není, ale vlastně jsou to příbuznější látky, než by se možná na první pohled zdálo. Tak, ano? Nikotin a nervosvalové plotence funguje jako velmi málo, čili nedochází k nějakým jako fascikulacím. Funguje mnohem víc na ten neuronální typ receptorů. Jo? Aktivuje víc ten neuronální typ v ganglích a v centrálním systému. Ale jako je to agonist, jakoby funguje jako agonista, ale je tam ta afinita nižší. Ano. Jo, já budu mít úplně na konci něco o opiátech, velmi krátce, jo, ale no, něco velmi krátce, jo. Jestli bude čas, snad jo. Tak, druhá velká část zase zajímavých látek, tak tohle byly stimulanty a teďka budeme se bavit o psychedelicích. Psychedelika... mají samozřejmě také velmi zajímavou historii a dokonce prehistorii, protože mnoho z psychedelik je používáno od nepaměti a jejich znalost se k nám dostala skrze původní obyvatele mnoha různých částí světa. K nám do Evropy nebo do evropské euroatlantické civilizace se spousta z nich dostala třeba až ve 20. století, když byly používány jako tisíce let dříve. Co znamená psychedelika? Ten termín je z, myslím, že 50. let, je odvozený od jako odhalení duše, jo, nebo manifestace duše, psychedelika. A dříve bych je traktoval nebo bych je nazýval jako halucinogeny. Takže existuje tam nějaká jako spojitost mezi těma dvěma termínama. Používání slova halucinogen vytváří dojem nějaké jako spíš poruchy, psychické poruchy, jsou tam halucinace, zatímco ten termín psychedelika ukazuje nějakou jako pozitivní stránku toho. Jo? Říkejte tomu, jak chcete.
ta skupina halucinogenů je mnohem širší než jenom psychedelika, čili psychedelika by byly vlastně pod skupinou halucinogenů. Uvidíme, že máme halucinogeny, které nepatří pod jako psychedelika. Takže nechám na vás, jak to nazývat, ale myslím si, že ten název psychedelika možná je v něčem lepší. Ta psychedelika, velká část z nich, jsou přírodní látky nebo látky odvozené od přírodních látek a spousta z nich má indolové jádro. Jaké takovéhle jádro. A jejich hlavní mechanismus účinku, který je teda vyvolávání nějaké poruchy vnímání, která je spojená s halucinacemi, pseudohalucinacemi a nějakými dalšími jako hlubšími změnami vnímání reality, působí nebo je mediována prakticky výhradně přes jeden typ receptorů, a to jsou 5HT2A receptory. Čili je to tento specifický podtyp receptorů, který, když je ovlivněn těmahle látkama, tak vyvolává ten typický stav halucinací a tak podobně, jak už jsem říkal, který je spojený s psychedeliky. To, co je zajímavé, je, že za chvilku uvidíme ještě nějakou jinou strukturu, která strukturálně chemicky vypadá dost jako odlišně, ale funguje taky přes tyhle receptory a bude mít stejný účinek, ale spousta tady z těchto látek má to indolové jádro a tím pádem jako si dokážete líp představit, že se váže na ty serotoninové receptory, protože jako trošičku vypadá jako serotonin. Tak, jaké jsou ty, nejdřív začneme od těch přírodních látek, pak si řekneme o té asi nejznámější syntetické látce. Tou přírodní látkou, někteří jste se s ní jistě už setkali, je látka psilocybín. Což je účinná látka lysohlávek a některých dalších příbuzných hub. Ten psilocybín v těch houbách funguje jako, nebo se vyskytuje jako, řekněme, proléčivo, čili léčivo asi není správný slovo, pro droga, jako teda respektive psilocybín je pro droga a vzniká z ní látka psilocín, který je tou jako účinnou látkou, ale to celkem to není důležité. Nebudu kreslit strukturu, ale je tam to indolové jádro a hlavní mechanismus tady účinku je přes 5HT2 receptory a vyvolává to, teda jak jsem říkal, typicky vizuální, barevné, halucinace, pseudohalucinace a v závislosti na dávce různou hloubku poruchy toho vnímání a myšlení. Jo? Takže to je celkem jednoduchý asi účinek. Podobnou a vlastně i strukturálně podobnou látkou, ještě o něco jednodušší, je dimetyltryptamín. Dimetyltryptamín, představte si tryptofan, dekarboxylujete tryptofan, dostanete tryptamín a potom na ten dusík navážete 2-metyly, dimetyltryptamín, velmi jednoduchá látka, která je v přírodě docela rozšířená, existuje spousta rostlin, jistě není těžké je najít na internetu, které dimetyltryptamín ve svých různých částech obsahují. Nicméně, když jsem mluvil o inhibitorech monoaminoxidázy, tak jsem říkal, že v zažívacím traktu je velké množství monoaminoxidázy, která velmi dobře odbourává i ten dimetyltryptamín. To znamená, principiálně to znamená, že perorálně podávaný dimetyltryptamín má zanedbatelné nebo nulové účinky, protože prostě se rozloží v zažívacím traktu a nedostane se nikam dál. Jo? Proto také rostliny, které obsahují dimetyltryptamín, se musí požívat jinými způsoby. To si můžete najít. Ale ten důvod, proč o tom mluvím, je jedna jako zajímavá věc v, řekněme, předmoderní vědě a tak podobně. A protože dimetyltryptamín je také účinnou látkou takového jako kombinovaného lektvaru, který se jmenuje ayahuasca. Který je využíván v Jižní Americe, zejména teda Brazílie a v okolí Brazílie. A to, co je na tom zajímavé na té ayahuasce, že to je vlastně směs rostliny, která obsahuje dimetyltryptamín, kterou, ale jak jsme si řekli, po perorálním podání by nedělala nic moc.
A plus je tam další rostlina, která obsahuje takzvané harmalínové alkaloidy, které fungují jako inhibitory monoaminoxidázy. Takže ti původní obyvatelé těch amazonských pralesů, jo, je otázka, někdo říká, že to bylo v Peru, a že to bylo v Bolívii, a že to bylo v Brazílii, to je celkem jedno, kde to celé vzniklo, ale ti původní obyvatelé prostě dokázali nějakým způsobem vypozorovat, že když zkombinují tady tyhle dvě rostliny nebo jejich extrakty, tak vlastně dosáhnou toho jako velmi silného psychedelického účinku, zatímco ty jednotlivé rostliny sami od sebe mají účinky buď žádné nebo velmi zanedbatelné. Jak k tomu došlo? Samozřejmě jsou tam nějaké mytologická vyprávění, že prostě otec džungle a ayahuasca jim jako řekl, co mají dělat, ale pravděpodobně to prostě byl nějaký jako zajímavý proces toho, kdy dokázali vypozorovat prostě, že nějaké kombinace věcí fungují. Zajímavá asi, jako velmi zajímavý nějaký vývoj, o kterém samozřejmě vůbec nic nevíme. Takže v kombinaci s inhibitory monoaminoxidázy je možné ten dimetyltryptamín vlastně podat perorálně a dostat ty účinky. Samotný se musí podávat jinými způsoby, kde obchází zažívací trakt. A třeba jako to je pyrazole taky v DMT, ne? To není, k tomu se dostaneme za chviličku, protože ten má trošku jinou strukturu. Podívám se, jestli ještě máme nějaké tady tyhle ty indolové. Máme. A aby jsme zůstali u těch indolových, pak se dostaneme k meskalínu, který má jinou strukturu. Tím zřejmě nejznámějším psychedelikem odvozeným od toho indolového skeletu je syntetické LSD, neboli dietylamidkyseny lysergové, který byl původně nasyntetizován Albertem Hofmannem, známá story. Vlastně snažili se zase dělat nějaké úplně jiné léky, které by zastavovaly krvácení po porodu, protože ti serotoninoví agonisté se používali na stahování krevních cév, odtud to slovo serotonin, jo, je to něco ze séra, co stahuje cévy, jo, takhle to bylo vlastně objeveno. Jo. Takže oni vyvíjeli léky, které by stahovaly cévy a zastavovaly krvácení postpartum. A jeden z těch derivátů, že jo, je to známá story, jak Albert Hofmann ho nasyntetizoval a pak jel domů na kole a měl zajímavé zážitky. Jmenuje se to správně, ten derivát se jmenuje LSD-25. LSD, nebudu kreslit strukturu, ale má taky tady tohleto indolové jádro, byť obalené ještě nějakými dalšími cykly, takže to není úplně jako jednoduché. Je to tedy taky původně vlastně modifikovaný derivát nějaké přírodní látky, kyseliny lysergové, známele. Námele je takový ten houbový parazit pšenice, no, žita možná. Ale kyselina lysergová sama o sobě nemá psychedelické účinky, je to až ten derivát, který prostě ho modifikuje jako na dietylamín, který má extrémně silné psychedelické účinky. Při extrémně nízkých dávkách a objev LSD vedl k obrovské revoluci jak v psychofarmakologii, psychiatrii, biologické psychiatrii, neurofyziologii a tak podobně, protože se najednou objevila látka, která v mikrogramových, nebo řekněme v malých desítkách mikrogramů, dokáže dramaticky ovlivnit funkci mozku a vlastně to stimulovalo, což je trochu také vtipné, stimulovalo nějakou jako představivost, co vlastně v mozku se vůbec může dít a jak může fungovat. A opravdu jako, myslím si, že velká část vývoje neuropsychiatrie a neurofyziologie druhé poloviny 20. století za to vděčí do jisté míry LSD. Samozřejmě taky to vedlo k nějakému jako kulturnímu, rekreačnímu použití. A když jsme se bavili o té válce proti drogám Richard Nixon na zakázání různých věcí, tak tohle byla jedna z těch významných, která vytvořila tu morální paniku, že jako to je konec západní civilizace, protože lidi berou LSD a mají různý zážitky. Všechny tyhle látky působí primárně přes 5-HT2 receptory, byť mají i třeba jako některé další lehce účinky někde jinde, které pak modifikují to, jak ten zážitek dlouho trvá, jak vypadá, jaké jsou další dopady toho požití té drogy a tak podobně. Ano. Jo, oni většinou jsou nějací jako, ne, je to přímo jako jsou to parciální agonisté většinou na těch 5-HT2 receptorech, jo, je to trošičku složitější, protože některý jsou jako parciální agonisté a tak dále, jako je to trochu různé, ale není to, že by ovlivňovali jejich množství nebo něco dalšího, jsou prostě vážou se na ty, jsou to ligandy těch receptorů a mají tam různé trošku účinky. Tak,
Do té skupiny psychedelik, ale teď už se dostáváme od těch indolových derivátů, patří, jak už tady zaznělo, další přírodní látka z několika různých druhů kaktusů, včetně toho peyote, což je meskalin, ale meskalin je strukturálně, což je zajímavé, příbuzné těm fenyletylaminům. Takže meskalin vypadá takhle. Abych správně umístil ty. Takhle vypadá meskalin. A kdybyste se na něho podívali jenom jako na strukturu, tak řeknete, aha, no to je nějaký amfetamin nebo něco takového a bude to fungovat jako stimulant. Nefunguje, protože ta modifikace toho kruhu je dostatečná na to, aby neblokoval ty transportéry, jak jsme si o nich říkali, ale aby se vázal na 5HT2 receptory a fungoval jako poměrně čisté psychedelikum. Takže chemicky dost odlišná struktura, ale ten účinek a jeho mechanismus je velice podobný. Opět je to teda látka, meskalin, opět je to látka, která je využívána od nepaměti těmi původními obyvateli, zejména Střední Ameriky, Mexika a tak podobně. Tak, to jsou psychedelika, ale já jsem říkal, že ještě vlastně ta skupina halucinogenů, to znamená látek, které vyvolávají halucinogeny, je širší. Teď budu mluvit teda o halucinogenu, který nepatří pod psychedelika. Ta psychedelika prostě mají nějaký klasický účinek přes 5HT2 receptory a tak podobně. A to je látka, o které jste asi spousta z vás už slyšeli v mnoha různých kontextech. Je to látka, která je využívaná jak v medicíně, tak rekreačně, a to je ketamin. Takže ketamin nepatří tady do těch serotonergních psychedelik, ale je schopen v určitých dávkách vyvolávat poměrně jako intenzivní stavy, poruchy vnímání, poruchy myšlení, závislosti na dávce, poruchy hybnosti a tak podobně. Možná jste to někteří třeba i viděli u někoho, jak to vypadá. V medicíně se ketamin používá jako celkové anestetikum, v některých jako specifických indikacích. Obrovskou výhodu ketaminu jakožto celkového anestetika je, že je velmi málo toxický, že neovlivňuje dýchání a tak podobně. Je to vlastně jako velice bezpečné anestetikum, proto se často používá i v, třeba ve vojenské medicíně prostě a tak dále, kde jako je možný dát tu injekci a dojde ke snížení bolesti a ovlivnění vědomí, aniž by došlo k nějakým jako poruchám dýchání a tak dále, což třeba u opiátů nastává. Čili má to jako nějaké velké výhody, ale do jisté míry tou nevýhodou toho ketamínu je, že to sebou nese nějaké poměrně jako intenzivní zážitky, které v závislosti na dávce nemusí třeba trvat dlouho, ale jsou intenzivní a někteří samozřejmě pacientky to nemusí úplně vždycky dobře snášet. Ale to je ten důvod, proč se ketamin používá rekreačně, protože prostě je to nějakým způsobem zajímavý zážitek. Ketamin, jak jsem říkal, nepatří mezi ty serotonergní psychedelika, a to zejména proto, že nepůsobí přes serotonergní systém, ale je to antagonista na NMDA receptorech, na glutamátových receptorech. Velice zvláštní věc. Když jsem mluvil o tom, jak se vyvíjely ty různé teorie fungování, prostě co se v mozku děje, jak se to ovlivňuje a tak dál, tak objevení toho, že ketamin je NMDA receptor, zase způsobilo jako velkou revoluci, kde najednou se člověk říká, aha, takže že by glutamát s tím měl něco společného, a tím se vyvinuly úplně zase jako nový teorie právě psychózy a tak podobně, který už berou v úvahu i ten glutamátergní systém, a to teda díky ketamínu. V populární tisku jste se určitě mohli dočíst, ale teda i v odborném samozřejmě, že ketamin dneska se používá, už je registrovaný jako lék na léčbu těžké deprese, farmakorezistentní deprese. Ten registrovaný je esketamin, čili jeden jeho enantiomer, který se podává jako nosní spray. A ten jeho účinek je výrazně odlišný od těch klasických antidepresiv, zejména v tom, že nastává v podstatě okamžitě. Jo, takže zatímco klasická antidepresiva, jak jsme si říkali, trvá 14 dní, 3 týdny, 4 týdny, než se objeví ten efekt, u ketamínu nastává v podstatě ve stejnou chvíli. Po tom podání ketamínu, zejména při nějakých větších dávkách a spojený s psychoterapeutickým sezením, ten účinek může přetrvávat několik dní až týdnů, jo, po té jedné dávce, což je fascinující. A
co je ještě fascinujícnější možná nebo zajímavější je, že ta idea použít ketamin na léčbu deprese přišla původně od těch psychedelik. Protože to byly ta psychedelika, která v 60. letech, když se ještě používala, tak se u nich ukázal poměrně významný antidepresivní účinek. Jenže, protože existuje celosvětová válka proti drogám, tak všechny tyhle ty látky jsou zakázané a nesmějí se používat ani v medicíně. Tak v podstatě se řeklo, aha, tak my tady máme jinou látku, která povolená je, tak pojďme ji zkusit, třeba to bude fungovat taky. A ono to funguje taky, jo? Byť vidíte, že je to úplně jako jiný mechanismem. Nicméně, dneska už jedou studie i na psilocybín, který by se používal taky jako antidepresivum, a co jsem zatím viděl, tak funguje jako taky velmi dobře, byť samozřejmě ten zážitek a toho trvání je docela dramaticky odlišné, protože zatímco u ketamínu v závislosti na dávce se bavíme o nějakých desítkách minut, u psilocybínu opět v závislosti na dávce se bavíme spíše o mnoha hodinách, u LSD, řekněme těch 12 hodin, je ten jako standardní průběh toho celého zážitku, což je jako docela dlouho a náročné. Takže ketamin je to halucinogen, ale nepatří pod psychedelika, protože funguje trochu jinak. Ano. Ano. No. To nikdo neví, jak to funguje. To se zkoumalo právě v 60. letech. Psal jsem o tom jednu svoji závěrečnou práci. Takže bych o tom mohl dokázat, bych o tom dokázal povídat hodně dlouho. Ano, zkoušelo se to podle tehdejších reportů, to bylo extrémně účinné. Oni ti lidi, co to vlastně zkoušeli, tak hlásili jako 80% účinnost léčby chronického alkoholismu, což je jako neuvěřitelný. Ale právě, že to bylo neuvěřitelný, tak byly různé pochybnosti, jestli to funguje. Ale je pravda, že to je jeden ze směrů, kde se fakt jako doslova navazuje na to, co se dělalo před tím zákazem, kde byly rozvinuty nějaký výzkumný programy, ty se museli všechny stopnout. Takže je možné, že se ukáže, že na nějaký léčby závislostí to bude fungovat dobře. Ale v tuhle chvíli v podstatě jediná data, která máme, jsou z těch 60. let, kdy ty standardy reportování těch věcí a metodologie byly dost odlišné, takže je těžko říct, jako jak vlastně dobře to funguje. Ale ano, je to pravda, že se to zkouší. Tak, já jsem slíbil, že řeknu něco o opiátech, ale nezbývá příliš mnoho času. Opiáty samozřejmě široce zneužívaná léčiva. Slyšeli jste patrně všichni o epidemii opiátového užívání, zejména ve Spojených státech, ve kterém hrály velkou roli farmaceutické firmy, které prezentovaly svoje nové opiátové deriváty jako oxykodon, jakože jsou úplně bezpečné a nemůže tam vzniknout žádná závislost. Dávali to v podstatě na bolest kolene, dávali jako oxykodon. Což vedlo k tomu, že v podstatě tam strašná spousta lidí začala být závislá na opiátech. A teď se k tomu přidala ta fentanylová krize. A nejenom, není to jenom fentanyl, ale jsou to některé další deriváty, což jsou vlastně přefentanyl je asi 1000x účinnější opiát než morfín. To znamená, že tam ta možnost nebo ten potenciál pro předávkování je mnohem větší, protože prostě určit přesnou dávku v těch mikrogramech fentanylu je mnohem náročnější než u morfínu nebo heroinu. Takže to vede vlastně k obrovskému množství lidí, kteří se předávkovávají a umírají. Protože je to zase spojeno s politikou, tak v mnoha státech, ve Spojených státech nechtějí dovolit, aby byl volně dostupný naloxon jako protijed, že jo, jako antagonista opiátových receptorů, protože v podstatě si říkají, dobře jim tak, ať umřou, protože jsou to feťáci, je to šílená věc. A poslední věc, když jsme u té politiky, to, co jsem vám tady trošku neřekl, ale co se děje, samozřejmě spousta těchto látek má mnoho různých jiných derivátů a pozměnění, které mají podobné účinky, ale nejsou postižitelné právně, protože jsou trochu jiné. A ta represe těchto psychoaktivních látek vede k tomu, že se vyvíjí furt nové a nové deriváty, o kterých se ví méně a méně, protože prostě, že jo, ty chemici si řeknou, aha, tak zakázali nám tohle, tak tady přidáme brom a už to zakázaný nebude. Ale samozřejmě už jako nikdo neví, jak to přesně funguje. Jo. Takže zatímco tyhle látky jsou docela dobře prozkoumané, tak u těch nových to prozkoumané není a je to samozřejmě extrémně riziková věc. Jo. Takže zakazování jednotlivých látek je velmi problematické, protože se vždycky objeví nějaká jiná. Konec konců jsme to viděli s deriváty kanabinoidů, kde prostě jako jednu zakázali, okamžitě se objevil trošku jiný pozměněný derivát, o kterým nikdo nic neví, může být vlastně extrémně nebezpečný. Některé syntetické kanabinoidy byly jako velice, velice nebezpečné, které se objevily před pár lety. Jo, jakože že vedli ke smrtelným jako případům, takže je to prostě nebezpečný způsob. Nějaké rychlé dotazy? Přetahujeme už. Ano? Pardon?
S účinkem konopí na Alzheimerovu chorobu nečetl jsem nic, co by dělalo nějaký zajímavý efekt. Tak jo, to je všechno. Díky.